Zdraví vás Pepa Cvrček, vítám vás u druhého dílu kurzu Adobe Photoshop, jednoduchý a intuitivní i pro vás. Tak jak jste si poradili s úkolem z prvního dílu? Došlo mi hodně fotografií a jsem opravdu potěšen. Skvělé výsledky. Pojďte se rovnou podívat, co jsme dělali minulé a čím se budeme zabývat dnes. V minulém díle jsme se seznámili s prostředím Adobe Photoshop. Také jsme se naučili pracovat s vrstvami a ukázali si, jak jednoduché je jejich použití. Umíte s nimi tvořit líbivé duplexy a umíte fotografii zesvětlat či stmavit. A to i lokálně. Dnes vás naučím upravovat portréty. Podíváme se na odstranění nedokonalosti na pleti, na odstranění odlesku. Tady je docela zajímavé, jak je to jednoduché a přesto tento postup profesionální fotografové neznají. A také se podíváme na přičarování úsměvu. No a aby mne ti z vás, kteří raději fotografují jiná témata než portréty, třeba krajiny, neobvinovali z toho, že jsem na ně tak trošičku zapomněl, tak vás naučím i takovou dokonalou fintu, jak prokreslit a vnést energii do fotografického pozadí. Tak tedy udělejte si pohodlí a hurá na portréty. Ještě než se pustíme do úpravy portrétů, tak si ukážeme, jak se na fotografii můžeme rychle pohybovat. Bude totiž potřeba se umět velmi rychle přibližovat, oddalovat a posouvat z místa na místo. Já vám to ukážu na některé fotografii, kterou jsme používali minulé. A pokud se potřebujete rychle přiblížit, tak využijte klávesovou zkratku Ctrl plus. Plusem nyní myslím klávesu na numerické klávesnici. No a oddalujeme se pomocí klávesové zkratky Ctrl minus. Pokud nemáte numerickou klávesnici, tak můžete ještě využít kombinace klávesy Alt, tu nyní držím stisknutou, a rolování kolečka na myši. Rolováním na jednu stranu přibližuji a na stranu druhou oddaluji. Tato metoda má trošku výhodu v tom, že vlastně nemusíte pouštět myš a přecházet druhou rukou na klávesnici. Pokud jste přiblížení a chcete se přemístit na jiné místo na fotografii, tak nejjednodušší způsob je stisknout mezeru. Všimněte si, že se vám změní kurzor myši na jakousi ručičku, a pomocí levého tlačítka myši se tažením můžeme přesouvat jinam. Jakmile pustím mezeru, tak se mi vrátí původní nástroj. Ještě bych rád zmínil změnu velikosti nástroje. Budem používat záplatu, budem používat gumu a někdy budem potřebovat, aby byla trošičku větší a jindy zase menší. Vy už víte, že ke změně velikosti slouží tady ta maličká šipka vlevo nahoře. Ale to je poměrně neobratné, my budeme potřebovat měnit tu velikost docela často. Můžete kdykoliv zmáčknout pravé tlačítko myši a objeví se vám ta samá tabulka. I zde můžete změnit velikost. A možná úplně nejsnazší je používat hranaté závorky. Já jsem si to aspoň oblíbil, to je opravdu nejrychlejší. Maličko je potíž v tom, že nenajdete na české klávesnici. Je tedy nutné se přepnout do klávesnice anglické. Buď to můžete udělat na liště Windows vpravo dole, anebo klávesovou zkratkou Alt-Shift. Pokud ji zmáčknete, tak vás systém přepne do anglické klávesnice. A nyní by vám již hranaté závorky měly takhle krásně fungovat a vidíte, že zvětšuju, zmenšuju, aniž bych musel vyvolávat tabulku a tam nastavovat velikost nástroje. V souvislosti s tím se ještě pojďme podívat na druhou fotografii, s kterou jsme pracovali posledně. Opět si pomocí Ctrl-O otevřu. A váš úkol byl zkusit si zde lokálně zesvětlat spodní část fotky. Zvolili jste pravděpodobně pomocí klávesové zkratky Ctrl-J vytvoření nové vrstvy identické. Jejíž režim průhlednosti jste z normální změnili na závoj. A všiml jsem si, že nyní se někteří z vás progumovávali zpět, aby dosáhli tmavé oblohy, stejně jako já v mém prvním díle kurzu Adobe Photoshop, jednoduchý a intuitivní i pro vás. A při té příležitosti
jste pracovali s malým nástrojem. Báli jste se, abyste nepřetáhli komíny a střechy a chtěli jste stmavit opravdu jen oblohu. Proto jste volili velmi často malý nástroj. Nechávali jste tvrdost na hodnotě 0 a nyní jste začali kreslit. A i když máme tvrdost na hodnotě 0, tak vidíte, že jakékoliv sebe menší přitažení je na fotografii velmi vidět. Tady vzniká takový tmavý černý obrys. A to určitě není správně. I když byste to možná v tuto chvíli neočekávali, tak naopak, tady čím větší nástroj guma zvolíme, tím bude vše lepší. Podívejte se, vrátím se zpět. Pomocí hranatých závorek si vytvořím velký nástroj guma. A i když mám prolnutí pořád, nebo tu tvrdost pořád na hodnotě 0, stejně jako v předchozím případě, tak nyní to prolnutí bude mnohem jemnější. A i když přejedu přes střechy, i když přejedu přes komíny, tak ten přechod je tak jemný, že není vůbec nic vidět. Čili větší někdy znamená lepší. A teď už se pojďme pustit do portrétu. Vyskočil trošičku jiný portrét, než jsem očekával, ale to nevadí. Pojďme si ukázat, jak funguje záplata přímo na něm. Záplatu kdykoliv vyvoláte pomocí klávesové zkratky J, já již mám vybranou. A pokud byste ji hledali, tak ji naleznete zde v panelu nástrojů jako sedmou ze zhora. Já záplatu velmi rád používám k odstranění například vrásek, k odstranění jizev, akné nebo nějakých pupínků na pleti. Lze ale i využít k odstranění třeba pytlů pod očima. Jednoduše obkroužíte to, co chcete odstranit a pomocí levého tlačítka myši naleznete ten správný vzorek dat, tu hezkou pleť, kterou nanesete místo v tuto chvíli pupínků. Já v rychlosti odstraním i ty zbývající. Vidíte, že to je docela hračka. Teď zkusíme odstranit jizvu. Pomocí Ctrl plus jsem se přiblížil. No a stejným způsobem můžete odstranit i pytle pod očima. Jen si všimněte, že se snažím při výběru neprotínat žádnou výraznou hranu. Proč, vám vysvětlím za chvíli. No a úplně stejně samozřejmě můžeme odstranit i vrásky na očima, který tady máme. No a pomocí záplaty můžete vlastně na fotografii velmi často odstranit to, co tam nechcete. Nemusí jít nutně jenom o portréty a jizvy a věci, které jsem zmínil. Podívejte, opravdu lze odstranit cokoliv, co si na fotce nepřejete mít. Pojďme si ale záplatu ukázat na trošičku realističtější fotografii. Pomocí klávesové zkratky Ctrl O si otevřeme první portrét, na kterém bych vám chtěl ukázat, jak funguje nástroj záplata. Pokud si zákazník přeje, tak s ním skvěle odstraníte i mateřská znaménka. Pomocí klávesové zkratky Ctrl plus jsem se přiblížil, je asi jasné a zřejmé, co budu odstraňovat. Pomocí klávesové zkratky J si vyvoláte nástroj záplata. Naleznete ho ale i v panelu nástrojů, a to zde na sedmém místě zhora. Obkroužíte to, co chcete odstranit. A nyní pomocí levého tlačítka myši jakoby přenáším a hledám pleť, která je v pořádku. Nyní jsem spokojen, pouštím, no a hotovo. A takhle postupně odstraním zcela vše, co mě na portrétu překáží. Tak vidíte, že během kratoučké chvilky jsme dosáhli skvělého výsledku. Tady i ukázka, že si vše poradí s mateřským znaménkem. Podíváme se, jak vypadalo bříško před naším zásahem v panelu historie. No a tak to během chvilky po našem zásahu. Na druhé fotografii, kterou jsem si pro vás připravil, vám ještě ukážu, jakou moc nástroj záplata doopravdy má. Pomocí klávesové zkratky Ctrl S si fotečku můžete uložit. Pozor, přepíšete samozřejmě originál.
Otevřu si tedy druhou fotografii. A pojďme se podívat, co dokáže nástroj záplata zde. Pomocí J vyvolám záplatu, pomocí Ctrl plus se můžu přibližovat a pomocí mezery se můžu na fotografii posouvat. To už jsme si ale říkali před chvílí. Již víte, že záplatou lze odstranit pupínky, akné, jizvy, vrásky nebo případně mateřská znaménka. Poradí si ale záplata i s odlesky? Ano, ale pouze tehdy, pokud se odlesk nachází na osamoceném místě nebo ve volném prostoru, tak jako nyní. Čili odlesk na tváři záplatou hravě vyretušujeme. Odlesk zde na nose také. Pokud se ale odlesk nachází v blízkosti nějaké hrany, jako například odlesk zde u obočí, pak již bude nástroj záplata nepostačující. On totiž onu hranu velmi nepěkně rozpije. Pomocí Ctrl Z se vrátím zpět a odlesky v okolí takových hran, jako jsou řasy nebo vlasy, je třeba vyretušovat klonovacím razítkem. Klonovací razítko, klávesová zkratka S, nebo ji naleznete na panelu nástrojů 9. zhora. Nástroj klonovací razítko funguje poměrně jednoduše. Ukážete počítači, kde je ta pěkná pleť, tedy vzorek dat, který chcete nanášet. No a pak ukážete, kam se má nanášet. Vzorek dat vyberete pomocí klávesy Alt. Stisknu Alt. Vidíte, že kurzor myši se změnil. Levým tlačítkem myši kliknu, odkud chci nanášet. A začínám nanášet. Potíž je v tom, že samozřejmě krom odlesku v tuhle tu chvíli překreslíte i obočí. Pomocí Ctrl Z se vracím zpět. Zkusme ale režim normální změnit na režim stmavit. A hodnotu krytí snížím na zhruba 25%. To proto, aby nanášení probíhalo pozvolně a nebylo vidět, že jsme do fotografie zasahovali. Pomocí klávesy Alt si tedy opět načtu vzorek dát. No a pokud mám režim stmavit, tak to znamená, že budu překreslovat pouze místa, která jsou světlejší než ten můj načítaný vzorek dat. Čili pouze to, co je světlejší než ta hezká pleť. No a to jsou přesně naše odlesky. Vidíte, že ty jde krásně nyní vyretušovat. Všimněte si křížku, který je nyní vlevo nahoře od mého nástroje, ten vám ukazuje, odkud je nanášeno. Vidíte, že nanáším pozvolně, to protože jsem hodnotu krytí snížil na 25%. A co je nejdůležitější, protože budu překreslovat jen to, co je světlejší, tak v tuhle chvíli řasy zůstávají netknuté. Ty jsou totiž tmavší než mnou nanášená pleť. Jenom ještě připomenu, pokud potřebujete změnit velikost nástroje, slouží k tomu hranaté závorky. Pojďme se podívat i na další odlesky. Vždycky je dobré načítat pleť někde v jejich blízkosti. A já myslím, že během chviličky jsme opět dosáhli úžasného výsledku. Můžeme samozřejmě zkusit i pomoct trošku bradě. A pojďme se podívat, jak vypadala fotografie před chvílí v panelu historie a jak vypadá po naší úpravě. Tak já věřím, že odstraňování odlesku touto cestou se naučíte používat, protože je velmi rychlé a jednoduché a zase se posunete o velký skok vpřed, protože tuhletu fintu zná opravdu, ale opravdu jen málo fotografů. Pomocí klávesové zkratky Ctrl S můžete uložit, ale přepíšete si originál. Pokud byste si ji přepsat nechtěli, zkuste klávesovou zkratku Ctrl Shift S, ta znamená uložit jako.
Stačí si napsat nový název fotografie a originál vám tam zůstane. Ještě jednou potvrdím a je hotovo. Ještě bych vám rád ukázal, jak můžete na spoustě fotografiích vykouzlit nádherný úsměv. Otevřem si další fotečku s názvem Foto 03. Fotka je, myslím, velmi vydařená, ale ten úsměv může být o něco lepší. Stačí ve velké menu vybrat záložku filtr a položku zkapalnění. Pokud nemáte moc rychlý počítač, tak chvilku vydržte. Přiblížíme se opět pomocí klávesové zkratky Ctrl plus. Vidíte, že zde bude fungovat i mezera. Vlevo nahoře aktivujte nástroj pokřivení dopředu. Je to ta první ikona. A pomocí hranatých závorek změňte velikost nástroje tak, aby byl velký zhruba jako rty. No a pomocí levého tlačítka myši stačí koutky posunout trošku nahoru. Pojďme se podívat na výsledek. Toto je stav po a stačí zmáčknout Ctrl Z a máme stav před. Takže vidíte, neustále dokola, když mačkáte Ctrl Z, tak se vracíte o krok dozadu, o krok vpřed a můžete sledovat, zda se vám výsledek povedl. Zde pozor, stačí trošičku to přehnat a výsledek už bude velmi špatný. Je tedy důležité se držet trošičku zpět a zbytečně nechtít vysmáté fotky od ucha k uchu. Pokud totiž koutky zdvihnu moc, tak je vidět, že už je všechno nepřirozené a tímto způsobem bych spíše vytvářel nějaké karikatury než snímky do rodinného alba. Takže tento můj druhý zásah už je opravdu přehnaný. Tak to je nyní k úpravám portrétu vše. Samozřejmě lze toho ve Photoshopu ještě mnohem více, ale o tom někdy příště. Dokonalý portrét bez úprav PC? To snad ani nemůže vzniknout. Tím spíš, pokud nemáte k dispozici tým vizážistů, no a pokud nefotografujete modelku s perfektní pletí. Nejsem zastáncem ubírání kil a fatálních zásahů do fotografie, ale je škoda, aby jinak pěkným snímkům dominovaly vrásky či akné. A hlavním úkolem fotografa je dodávat svým klientům sebevědomí. Není naším cílem přece měnit jejich vzhled o 20 či více let. Ale nedokonalosti, které jsou jen dočasné, ať už akné nebo pytle pod očima, nebo nedokonalosti, které prostě vzniknou jen kvůli nevhodnému nasvícení, třeba boční světlo hodně zvýrazní vrásky a jizvy, tak já si myslím, že každý fotograf by měl umět takové nedokonalosti potlačit. No a celkově nejvíce času můžete ušetřit tím, že už při fotografování přemýšlíte nad vhodným úhlem, tedy případné nedokonalosti, jako například celulitidu a nebo velké robustní paže zamaskuje. Stejně tak vám dobře mohou posloužit i jakékoliv rekvizity, například hedvábné šály a tak podobně. No a i když si budete teďka čukat na čelo, tak mě osobně trvalo 3 roky, než jsem přišel na to, že se u portrétního fotografování opravdu, ale opravdu vyplatí investice do vizážisty. Protože čas, který jsem pak trávil nad úpravou fotek, byl opravdu dlouhý a neuměrný ušetřeným penězům, které jsem nakonec za toho vizážistu nemusel platit. Vlastně platit vizážistu nemusí fotograf, ale třeba i ten, kdo se nechává fotit. Takže mohu jen doporučit. Tak, a teď je naslibovaná finta, kterou využijeme jak při fotografování portrétu, tak i ukrajin či architektury. Kapitolu bych nazval asi takto. Přežeňte to s jasem a kontrastem, budete se divit.
No a teď myslím, že divit v dobrém slova smyslu. Pojďme na to. Pojďme si tedy nyní ukázat, jak můžete zvýšit kontrast na pozadí fotografie. Otevřu si fotku s názvem Foto 04. No a zde vám ukážu, jak lze zvýšit kontrast kostela, který je právě v pozadí fotografie a jak moc to fotce pomůže. Nejprve si vytvořím ale novou vrstvu úprav. Jedná se o ikonu, kterou naleznete v panelu vrstvy přesně uprostřed. Když na ní kliknete, tak vyberete jas a kontrast. Automaticky by se vám měl otevřít panel přizpůsobení, v kterém nastavíte poměrně veliký jas a i poměrně veliký kontrast. Tak vidíte, že kostel v pozadí se nám zcela změnil. Já jsem s jeho podobou nyní docela spokojený. A samozřejmě jsem touto novou vrstvou jas a kontrast ovlivnil naprosto vše, tedy i oblohu a nevěstu s ženichem. Pomocí nástroje guma právě oblohu a ženicha s nevěstou vrátím do původního stavu. Gumu vyvoláme klávesovou zkratkou E. Jenom připomenu, že pomocí hranatých závorek můžete zvětšovat či zmenšovat, ale je třeba mít aktivní anglickou klávesnici. A ještě pro jistotu pravým tlačítkem zkontrolujte tvrdost. Ta by měla být na hodnotě 0%. No a začneme gumovat. Pokud je tvrdost na 0% a pokud máte nástroj guma trošičku větší, není to zcela malý nástroj, tak se ani nemusíte bát lehkých přesahů. No a protože se mi zvýšený kontrast na novomanželích poměrně líbí, ale nechtěl bych jej tak moc, tak v tuto chvíli stačí stáhnout krytí gumy na nějakou menší hodnotu, třeba 50%, a budu se do té spodní vrstvy pozadí progumovávat jen částečně. Tak vidíte, že mám poměrně velký nástroj guma a nesnažím se nějak do detailu vybírat přesně obrys postav, stejně jako jsme si říkali na začátku dnešní lekce, když jsme se bavili o úkolu z lekce první. A během chviličky jsme dokázali s fotografií doslova zázraky. Já schovám na schvál tu vrstvu jas a kontrast tím, že kliknu na očičko vedle ní. Takhle vypadala fotka po našem spuštění. No a takhle vypadá během chvilky. Jenom ještě zde vidím, že nám vynikly určité nečistoty na obloze způsobené mým špinavým čipem. No ale vy už víte, že k jejich odstranění stačí nástroj záplata. Ještě než se pustím do jejich odstraňování, spojím si pomocí klávesové zkratky Ctrl E mé dvě vrstvy. Pomocí písmene J vyvoláte nástroj záplata, nebo jej samozřejmě naleznete v panelu nástrojů. No a tento postup jsme si ukazovali před chvilkou, akorát že na portrétu. No a pokud by vám vadil i ten letící holub, tak samozřejmě nějak jinak než záplata. Ten samý postup vám ukážu ještě na druhé fotografii, kterou jsem si pro vás připravil. Mým cílem je zvýšit jas a kontrast jednak kolejí a jednak vagónu, které jsou na pozadí. Vytvoříme si k tomu tedy opět novou vrstvu úprav. Prostřední ikona v panelu vrstvy, vyberte jas a kontrast. A nyní v panelu přizpůsobení, jak jas, tak kontrast, zvyšte na vysokou hodnotu.
Nyní se mi pozadí líbí. A pomocí nástroje guma, klávesová zkratka E, se jednoduše můžeme progumovat zpět do vrstvy s názvem pozadí. Progumuji jak oblohu, tak můj portrét. Tedy můj portrét. Spíš portrét, který já jsem vyfotil, já přece jenom vypadám trošku jinak. A protože stejně jako v předchozím případě svatebčanů, i zde se mi líbí zvýšený kontrast portrétu, tak nástroj guma si, respektive jeho krytí, si nastavím jen na 50%. A budu pokračovat v gumování již s tímto nastavením. Vidíte, že opět není nutné se starat o případné přesahy. No a pojďme se podívat s krytím vrstvy jas a kontrast, jak vypadala fotografie před a po našem zásahu. Pojďme se vrátit zpět do studia. Tak, myslím, že pro dnešek jsme se toho naučili opět až. Během mého lektorování jsem vypozoroval, že pozvolné učení postupně je mnohem lepší a účinnější než nějaká rychlá nalejvárna během jednoho dne. Protože jsem jako první v republice přišel s večerními kurzy fotografie, kdy každý týden probíhá jen jedna jediná lekce. Stejně jako mý studenti, i vy máte nyní čas vše vstřebat a vyzkoušet. Stejně jako v prvním díle, i nyní jsem pro vás připravil fotografii. Zkuste ji během času, který máte, upravit, vyretušujte nedokonalosti pleti, včetně odlesku, a zkuste záměrně přehnat kontrast na pozadí. A výsledek? Ten mi opět můžete zaslat. A příště to se naučíme pracovat s křivkami, ukážeme si skvělý trik, jak mít na fotografii barvy ještě hezčí, než byly ve skutečnosti, a také vás seznámím s dokonalým nástrojem, štětec modulu Camera RAW. A protože každý fotograf touží své snímky také nějakým způsobem prezentovat, tak mám pro vás připravený skvělý trik, jak jim dodat jiskru a jak vaši prezentaci postavit na bezkompromisní profesionální úroveň. Budu se těšit opět za pár dnů v dalším díle mého kurzu zdarma. Na viděnou.